Ahojte, sme tu po dlhej dobe, zhruba po 3 mesiacoch zas. A keďže je veľká noc, mám trochu času na to, aby som si aspoň pripomenul vo všetkom tom zhone, že kde sme skončili. Pravdu povediac, už som sa v tej hre medzičasom stratil na kompletku, takže budem možno trošičku tápať a vraciame sa teda do lesa na Blatách. A čo si pamätám je, že asi by som mal ísť za tou šéfkou tej dediny, lebo ona má pre mňa ešte jeden quest. To by mal byť jej dom. Ďakujeme za chlast. Nemám nic na práci. Vodní páni se blíží. Mluvme o práci. Prosím, pomoz. Jedno z našich dětí zmizelo. Ten chlapec se vždycky vrátil včas. Možná ho sežrali vodní bestie. Nesíčkuj. Nejspíš ho mají druidové a chtějí ho proměnit v driádu. No. Čo taká driáda? No dobře. Podívám se po něm. Vlastne. Aminum gual e. No. V podstate mám celý deň na to, aby som sa k tým druidom dostal. Žiaľ, nie je to nič jednoduché, pretože ten les je prehustený kadejakými potvoriakmi. Takže mám obavu, že bude to pár drsných bitiek. No, tu vlastne nemusíme asi nič robiť. Ale mal by som sa asi prezbrojiť, lebo tu na to môže byť naozaj všelijaké. To sú už nejakí tí týpci. Je naozaj na pováženie, že či sa s nimi púšťať do nejakého súboja. Lebo pravda je taká, že áno, bolo by to možno zaujímavé z hľadiska bodov a tak. A však skúsiť môžeme. Takže uložíme. Fajn.
Ešte by sme sa mohli aj napapať. Sme si nepomohli. Sa mohli ísť pozrieť, že čo je to za telo. Takže tu sú drevohrubači. To je tuším ten ich šéf. Kdo ty si? Zaklínač Geralt. Přítel. Rád by som věděl čí. A ty jsi? Jaren. Mluvím za dřevorubce. Můžem si promluvit? Mluv. Vy tady těžíte dřevo? Ne, jsme tady od toho, aby jsme datli a špačky strašili. Ano. Jasně, že jsme tady kvůli vá dřevu. Teď jsme zatracení dřevorubci. Naozaj jsem položil inteligentnou otázku. Pracujete na sebe nebo pro někoho? Jsme nezávislí, ale bereme objednávky na dřevo. Většinu od bohatých kupčíků, jako je Livordin. Díky takovému kontraktu máme zajištěnou fachu na dlouhé týdny a přitom slušnou výplatu.
Nebojte se pracovat na tak nebezpečném místě. Ti, co mali v gaťách, už dávno zdrhli. Chceš vydělat? Musíš počítat s rizikem a dělat i nebezpečnou prácu. Když se kácí les, lítají aj třísky, tak se povídá. Má to dřevo nějakou zvláštní hodnotu? Jo, je to zbytek starého pralesa. Vzácný kus siska, velký stromy, dělají se z nich prkna jak malovaný. S místními vycházíte? Místní to je banda podivínů. Jedni lepší než druhý. Cihláři do zblbnutí békají o panách a podvodním světě a druidi? Druidi neradí, když někdo kácí dřevo, jináč si ale výborně rozumíme. Máš náhodou nějakou práci pro zaklínače? Tož okolice je pěkně divoká, ale naštěstí nám dávají potvory z pokoja. Takže nic? Tož, kdyby to byl někdo, kdo má pro strach uděláno a ne v gaťách. Poslouchám. Dvouzubec by měl kvést na blatech. Jestli tomu dobře rozumím, je cenná. Tak je. Dělá se z ní fet. Kdyby se ti chtělo chvilku bahna očumovat a chytek narvat, mohlo by se nám to oběma vyplatit. Mám se tahat bahnem, rvát se s nebezpečím a pak bych se měl o zisk ještě podělit. Jo, bo jen já ti řeknu, jak ty kytky vypadají a komu je můžeš střelit. Fajn, tak si zahraju na bylinkáře. No konečně, ty kytky jsou červený, vypadají jako orchideje. Jsem tam na bahnech jich rostů malý keřiska. Prodat je můžeš převozníkovi, tomu, co ho najdeš u přístavu. Kdyby si je nemohl najít, poptaj se těch, co na bahnech žijou. Možno mají lepší oči než ty. No dobrá. Najdu ty květiny a donesu je převozníkovi. No fajn, že v podstatě tímto pádom máme další kšeft. Na všechno zelenisko má u nás monopol Jaren. Říkal, že jestli někoho chytí, jak kšeftuje s bylinkama, urve mu nohy hned u prdele. A vy s tím souhlasíte? Vyzerá to, že chlapík to tam má docela podchytěné. Už si potkal cihláře? Šplouchá jim všem na maják. Nechápu, co mají lidi proti trpaslíkům. Elfové to je jiná. Nejvyšší 5 000 za 3 měsíce. Do prdele, to nestihneme, ani kdybychom makali i v noci. To není harmonogram, to je nasernogram. No dobré. Celkom v pohodě. Hmm.
pozrieme, čo sa o košíku skrýva. Blížime sa k druidskému hádu, čo je celkom zaujímavá vec svojím spôsobom. Asi by som si to mal uložiť. Mohutné stromy, divné symboly a ešte k tomu driáda. To vypadá na druidský hájek. Inveď stredekému Ankerne. No, tu sme pokecať. Poslouchám. Hledám květy trojzubce. Můžeme tě zásobit bylinami za rozumnou cenu. Promluv si s mužem, který se stará o posvátný dub. Hledám chlapce, který zmizel z cihlářské vesnice. Neviděl jsem ho. Cihláři tvrdí, že měníte je na driády. Hlupáci, sem mohou vejít pouze dospělí. Děti by nás tu jen obtěžovali. A co se týče driád, zeptej se jich sám. Zbohem. Děkujeme. Poslouchám. Co pak to jsou viverny? Jistě, že jsou to viverny. Jak jste je ovládli? Ochočili jsme je, ale je to těžká práce. Garantuju ti, že jsme je neomámili ani jim nepřistřihli křídla. Přesvědč se sám. A žádné nehody? Jen jeden blázen, který se snažil své viverně čistit zuby. Aha. Chceš se zeptat ještě na něco? Vy druidi ovládáte síly přírody, že? Ne, to ne. S přírodou radši žijeme v souladu. Cvičíte divoká zvířata a umíte ovládat i bouři. Ne, vlastně ano, ale ne silou. No, potřeboval bych bouřku z hromy a blesky. Můžete mi nějakou vyvolat? Mohu, ale jak jsem řekl... Zaplatím. Ber to jako dar, který má zabránit dalšímu ničení přírody. 500 orenů. To je moc. Z něčeho musíme žít. A všude je náramná drahota. Tak tedy 500. Vrať se, až budeš připravený. Máš. O. Lidský herbár. Zaujímavé. To by se mi možná i páčilo. Tak narobili sme si vedomosti. Poslouchám. Aha. No, tak to predám antikvárovi potom. A jevin.
Ale zdá sa mi, že je dosť zle si s ním pohovoriť hneď teraz. Som to asi nechal na potom. Vecnem si to s chlapcami. Ne všichni obyvatelé bažin jsou nebezpeční. Leckteří jsou v nebezpečí sami. Kruh moci. Kruh moci zúrodnil půdu. Ano, jeden, to se oplatí. Dobré. Lidi tvrdí, že vetřelce spalujeme v proutěných klecích. Takový nesmysl. Ve městě prý řádí nějaká nákaza. To je daň z civilizace. Chlapci, kdybyste mi s tím věděli pomoct. Dobre, pred rozhovorom s Driádou si to asi radšej držím, kde si? Gwynblade. Gwynblade. Co to značí? Bílý vlk. Ty mě znáš. Už jsem o tobě slyšela. Tak to o mě možná víš víc než já sám. Já si z minulosti totiž nic nepamatuju. Některé věci lépe zapomenout. Ale přesto je mi tě líto. Můžeš mi pomoci? Bohužel nikoli. Snad by to dokázali mé sestry z Brokylonu, ale ty jsou daleko. Vyprávěj mi o Brokylonu. Driády pocházejí právě z Brokylonu. Je to panenská divočina, které se žádný člověk nedotkl. Jenže bychom k ní rádi připojili okolní lesy, na které si ale činí nárok i lidé. A tak s nimi stále bojujeme o hranice. Kdo vítězí? Našim lučištníkům se nikdo nevyrovná. Ale jak dlouho myslíš, že můžeme odolávat kruté síle, která z lidí učinila vládce světa? Proč se nesnažíte s lidmi dobrat nějakého kompromisu? Protože vy považujete každý kus osmír za slabost a v každém aktu dobré vůle vidíte past. Nikdy byste nás nepřijali. Nikdy. Takže souhlasíš s elfy a trpaslíky, kteří bojují za nezávislost? S těmi dětmi? Už dávno zapomněli, zač bojují. Lační jen po krvi a po pomstě lidmi pohrdají. A vůbec si neuvědomují, že se jim svým chováním začínají podobat. My budeme rádi, když ubráníme svůj domov, Gwynblade. Rozhodně nebudeme lidi nahánět do moře. Co tu děláš? To je tajemství. I když jsem ráda, že si můžu prohlédnout tenhle háj prastarých, nádherných stromů. Můžeš mi o vás, Driáda, prozradit něco víc? Pocházíme z Brokylonu a naší paní je Etné. Žijeme v souladu s hvozdy, proplouváme houštinami a známe všechna tajemství lesa. Jsi šťastná. I my máme své radosti a strasti stejně jako lidé. Ale konec už se blíží. Válka s lidmi pokračuje a nás je den ode dne méně. Hledám chlapce. Cihláři tvrdí, že ho unesli druidi a chtějí ho proměnit v nádu.
Driádami se mohou stát pouze dívky, chlapci ne. Jen jsem se o tom chtěl ujistit. Ukázala bych ti, odkud přicházejí nové driády, ale... Ano? Musím se držet brokylonské tradice. Muže k sobě bereme pouze za účelem plození, a to jen ty nejsilnější a nejobratnější. Chceme, aby dívky zrozené z jejich sémě poděděly hlavně tyto vlastnosti. Už mě naškli zleť z čehos, ale z nedostatku těla z kondice teda ještě ne. Věřím ti. Ale náš obřad vyžaduje, aby muž nejprve dokázal, že je zdatným bojovníkem. Přines mi proto vlčí kůži. Do toho. No dobré, já si myslím, že toto je celkom zaujímavé. A čo sa týka vlčkov, vlčkovia tu naozaj sú, takže idem sa pár vlčím koškám dostať. Takže, čo obecne vzato, musím uloviť nejakých x vlčkov pre toho týpka a ďalšieho vlčka navyše pre driádu. Vlčkovia sú tu. Nemám toto rád, keďže o mne je známe, že tieto zvieratka celkom môžem. Aha, to je tá zeleninka, ktorú... ...ktorej moc tam. Aha, plný inventár. Keď sme pri tých vlčích koškách... ...tretich je... ...a koľko tých vlčích koží treba pre toho týpka? Aha. No, ešte niečo spapáme. Nechám ich zrespawnovať, zatiaľ idem za driádou. Aha, neviem, či idem správnym smerom. To tu uložím. Gwyn Blade. Jeden nikdy nevie. Gwyn
Blade. Mluvili jsme o tom, jak se rodí malé driády. Samozřejmě. Lovec se vrátil. Máš tu kůži, o kterou jsem tě žádala? Dokázal jsi, že jsi zdatný lovec. Zbývá ještě jedna překážka. Ano? Zaklínači jsou neplodní. A my driády se nemilujeme, pokud nechceme plodit děti. Zaujímavé. Láska bez plození může být dobrá. Jak? Sex se zahání stres a uzdravuje tělo i mysl. Stále ve střehu, abychom ubránili svůj domov. A mé tělo touží po lásce. A chtěla bys být se mnou? Ano. Na jeden den. Pojď. No, jako jsme to pěkně ukecali. Dobré. Můžeme jít pozrieť po těch dalších vlčkoch. Jean Pierre. Politušení. Zjavně nie. Ale tie kvetiny. Tie kvetiny začínajú byť zaujímavé. Je toho týpka. Polezubec. To není on. I? Ale môže to byť ono. No, to bude zaujímavé. Ten hore by som mohol. Nějaký potvoráci, to si pamätám, že tam bol tuším nějaký taký ťažší súboj. Zatiaľ pôjdem iba čisto. Isto. Uha. Tam vyzerá veľmi dobré. Oh!
Dobre to vyzerá, tá vežička. No a už vidím aj tie. Že sú tu nejaké tie... No však keď toto vyzabíjam, tak... Peniec, no ale... Telo díky. Aha, čo to má? Namohonk. Týchto chlapcov by som mohol. A teraz pozbierame liečivky. Aha, len asi nemám voľné miesto, sakra. Dobre, však môžeme... Inventár, takže určite musím zameditovať aspoň na hodinku. No
a mal by som si niečo trošku pomixovať. Takže alchymka. No. Tak, stačí si hodinu pomeditiť. Ale stále mám príliš veľa hentých všelijakých vecí. Že toto fakt netreba. Idem na tie rastlinky radšej. A tu sú ďalší potvoráci. Toto nepotrebujem, toho ten kvet ma zaujíma. Tak. Za tohle môže bažina. Špatné místo na takové stavby. No to áno. Dobre to vyzerá, tá zrútená väža. Aha, ďalší mám. Takže sme na tom celkom zaujímavo. Ďakujem.
Aha, tu sú tí golemi, čo ich mám oživiť. V každom prípade zaujímavé. Telo? Aké telo? Len? Nejaké telo, aha, to... utopenci. Ja už nechcem utopencov. Auč, to bude mega maskilín. Zaujímavo. Á, dobre sme. No, ešte by sme sa mohli trošku dokrmiť. Je v podstate tá, že respawn je tu viac ako brutálny. Proste v kuse chodím cez už vyčistené zóny a v kuse znovu a znovu sú tam potvory. Takže ja by som tak povedal, že teraz treba tomu týpkovi, teda Vaske treba povedať, že sa asi
míli s tým Alanom a potom treba ešte tomu druhému týkovi dať, čo potrebuje. Ráno tam našla nôž. Zlé znamení, ano. Značí. Kde je? Vodní páni se blíží. Druidové tvého chlapce nemají. Když ho najdu, postarám se o jeho bezpečný návrat. Chlapec je pryč. Je to varování pro všechny. Musíme se připravit. Připravit na co? Vodní páni se blíží. No, to nám moc nepomohlo, ale čo už? Zatiaľ čau. No a ideme ešte za tým v prístave. Týpek by mohol byť celkom zdielný. Co? Jaren tě pozdravuje. Nesu ti nějaké byliny. Konečně. Tady máš 5 květů trojzubce. 400 orénů a pozdravuj ode mě Jarena. Samozřejmě. Co? No, zatím nic. Spojem. Voda je nějaká neklidná. No a jdem za Jarenou. Budou brát, nebudou brát. Už nič iné, tak onedlho by sme mohli postúpiť o ďalší level. Vyzerá to tak leveloidne. Ajaj, zase. No poď. Poď. Rozprávame sa trošku. Som sa už ani neoplatí zabíjať. Zase voláky. Nejaké nedôchodča. Šťastia som im možno aj ušiel. No a kde máte toho vášho trpoša? Mlu!
Převozník mi zaplatil za květiny. Na čase. Dělíme se 50-50, jak jsme se dohodli. Tady je tvůj podíl. S tebou se dělají kšefty moc dobře, zaklínaču. Nápodobně, Jarene. Mluv! Tak s Bohem. No dobré, takže ještě nějakých... Amba. Chyba 400 bodů, či kolko. Máme to za sebou. No. Skúsim sa presekať k tej jaskyni. To bola cestou. A... uvidíme, či to niečo nevyrieši. A tu ma určite bude čakať strašná kopa obľúd. Oj. Už ma čakajú. Je dosť zlé. Čo na očné videnie. Ještě nějakých 50 bodů.
Aj, aj. Výborné, takže... Mala byť jaskyňa a práve tá jaskyňa je docela zaujímavá. No, tak poďme na to. Strieborný talent. To je na dlhšie uvažovanie o všetko vlastne. Toto je vždy na dlhšie, no poďme najprv možno na tie bronzové talenty, tak toto je prakticky. Agény. Platí. To nie je až také žeravé. Toto sa možno aj dalo. Málo kedy použiteľné. Aj to je málo kedy použiteľné. Takže toto. Dobre, no a teraz ten výborný talent. Ja viem, ani obratnosť by nebola zlá. Zaujímavé. Nie. Tenské. Nebolo zlé. No, toto je dosť zložité.
ale... To je rýchlych štloch a toto je tuším o skupinový. Tak, zvýšme si. Obratnosť zatiaľ povedzme. Možno to nie je úplne najsprávnejšie riešenie, ale... Ale čo už. No uvidíme. Takže... To by sme mali, pomeditujeme. Aj, aj. Do tej jaskyne. A to som zvedavý, čo tam nájdeme. No. Myslím, že môžeme ísť pozrieť do jaskynky. Aha, vlčko. Môže vysvetliť niektoré... Budeme asi potrebovať skôr niečo takéto. Aha, áno, je tam prelúd.
varanou sarkofág. A pod varanou rozumieme. Ó. Sefirot, super, ďalší. No, máme lepšie meče. Takže tuším už aj posledné znamenie viem. Čo je? Prečo mi to nejde? To. Naľavo odo mňa. Počko.
pěkné, pěkné. Dobré, takže... že sem sa asi nedostaneme. To je asi nejako zavreté. No ale však... Teraz vezme sem. Aha, sa nedá dostať. A to je zaujímavé, lebo... A to je zaujímavé. Dobre, to znamená, že... Snáď sme skončili. Čo ma trošku tak... ...kve, že tu nie je ohnisko. Ale moc nepomohli. Ale tak môžeme ísť smerom naspäť do dediny. Pán Pierovi dať košku. Tam to idem. Thank you.
No, toto bude veľmi zaujímavé. V každom prípade... Tu sa oplatí vedieť rýchlo utekať. Tak obávam sa, že síce Jeana Pierre samozrejme poteším, aj nejakú odmenu dostanem, ale budem si musieť veľmi dobre rozmyslieť, že čo ďalej. To bola zaujímavá noc. Jean Pierre, kde si? Prevozník? Chce niekto prevést? Je nechceme previesť, takže on tu bude asi len ten deň, ten chalan. No dobre, tak musíme trošku prehodnotiť postup.